Pocházel z velmi starého českého divadelnického rodu Štajmarů a výtvarnického rodu Kodetů. Byl synem české herečky Jiřiny Štajmarové a sochaře Jana Kodeta. Po rozvodu rodičů se matka provdala za automobilového závodníka Jaroslava Juhana, který však emigroval. Toto mělo dopady na další studium Jiřího Kodeta, který byl vyloučen z gymnázia a na DAMU byl přijat až na podruhé. Ještě před ukončením DAMU ze školy odešel a svoji divadelní kariéru započal ve východočeském divadle v Pardubicích, 1961 až 1962. Zde si jej vyhlédl Jan Kačer, který sestavoval soubor pro ostravské divadlo Petra Bezruče. V Ostravě Kodet působil v letech 1963 až 1965. Od roku 1966 hrál v pražském činoherním klubu. Tam část členů ostravského souboru přišla. V roce 1991 se stal členem činohry Národního divadla v Praze. Ve filmu a v televizi si během svého života zahrál celou řadu drobných a epizodních rolí. Hlavní role se dostavily prakticky až v závěru jeho života zejména díky režiséru Janu Hřebejkovi, který jej obsadil do svého filmu Musíme si pomáhat. Dříve také do filmu Pelíšky, což byl nakonec jeho vůbec nejúspěšnější film. Byl dvakrát ženatý, s první manželkou Renatou Ross Cihelkovou, měl dceru Karolínu, s druhou manželkou Soňou Ross Murgašovou, měl dvě děti, syna Jána, který se věnuje rockové hudbě, herectví a dceru Barboru, která je herečkou. Jeho bratr Kristian Kodet je malíř. Sestra Evelina Štajmarová i Neteř Anna Polívková jsou herečky.